Teď se tvářil dobře, no. Dobrý. Jo. Co nechce? Tady nechce, no chce. Ty ho tam nechceš. Ty se držíš koníka a Jaroušek se držíte. Jasně. Třeba hezky teďko povídat, není to slunce. Slunka na dálku. Daninko, už jsme tady. Tady ty jsme v ogradě, už tam budeš běhat honem. Já se těm jenom pomalu. No právě, no, vidíš se furt tak jako... To vážně. No. Dneska se usmívá, ale tenhle ten je důležitý. Ještě se usměj. Ježiš, to jsou držky. Ještě jenom sklidnout. Pojď, Daninko, už jsme tady. A ta rozka se mi otočí, jasně. Že nemůžu už se tvářit oba dva. Ale ten klobouček má kde? Já mám v ruce. Jo. Postupujeme. Počkej na to, ať ještě na to.